až do 2. června mohou návštěvníci Městského muzea v Mimoni navštívit výstavu s názvem Filmové plakáty, jejíž autorem je Lukáš Werfl. Vernisáž se uskutečnila 1. květnovou sobotu. Když jsem byl malý kluk, tak táta mě dal několik plakátů z kina, který skončili doma v pokojičku na stěně, nevěnoval jsem tomu žádnou pozornost, jenom se mi líbily. Pak ještě mi dal krabici z plakáty, která skončila, když mi bylo 15, na půdě jednoho činžovního domu a asi za 25 let jsem si vzpomněl, že tam někde ještě jsou, když jsem tam nebydlel. A šel jsem se tam zeptat, protože jsem zjistil, že se tam bude opravovat střecha, která druhý den skončila v kontejneru, ale já jsem ty plakáty zachránil a vlastně ty skončily u mě. Já jsem je uprášil a zjistil jsem, co to je za krásu v mých 35 letech, no, ve 40 a tím to všechno začalo. Bylo jich 780 v tu dobu a chytlo mě to tak, že dneska jich mám zhruba asi 5000. Jsou to filmové plakáty k filmu z celého světa, ale českých autorů. Protože v 60. letech si mohl na zahraniční film se mohl udělat filmový plakát českým autorem, což dneska nejde. Dneska přijde film a přijde automaticky s plakátem, který se k tomu bude vystavovat, který je vlastně hrozný a ošklivý. Na rozdíl od těch uměleckých výtvarných děl z těch 60. let, tam byl Karel Tajsik, Karel Vaca, ty začali dělat plakáty po nějakým socialistickým realismu 50. let, kdy jste viděli tváře Marvana, různých andělů a oni si pak začali konečně dělat nějaký obraz. Co si pod tím představit? Typický plakát filmu Ptáci, Psycho, Obchod na Korze, to tam uvidíte nahoře. Začala to tvořit i třeba známý autor Kája Saudek svojí nezaměnitelnou tvorbou, kdy to kreslil. A minimálně se tam objevují tváře těch herců. Jsou to prostě jenom výtvarný díla, co je napadlo, koláže, malby a atd. Nejzajímavějším, nebo pro mě nebo autora, kterýho mám nejvíce rád, je Karel Tajsik. Ten byl taky u zrodu vlastně toho filmového plakátu na přelomu 50. 60. let. A to je tak asi on a Karel Vaca si udrželi tu tvorbu na úrovni až do těch 90. let, kdy to zaniklo se zánikem UPF, vlastně ústřední půjčovny filmů v 90. letech a pak už se dělali plakáty tím systémem, co znáte dneska, obličeje, obličeje a obličeje. Jedná se o plakáty ze 60., 70., výjimečně ještě 80. let, který tady na té výstavě uvidíte. A hlavně ta nejvíc plakátů je ze 60. let, což je taková nejzajímavější vlastně éra té tvorby, kdy plakáty vytvářeli autoři, významní autoři, ale nemohli tvořit třeba nic jiného, kromě těch plakátů, protože jim to vlastně ten režim v tu dobu ani neumožňoval. Letos budu vystavovat ještě v Čáslavi na výročních cenách dabingových Františka Filipovského v září, kdy budou zase plakáty pouze k filmům s Louis de Funès, vlastně, který já mám všechny, který by tady vůbec byly kdy v kinech promítány u nás. Letos zatím ještě další nasmlouvanou výstavu nemám.